na ní držel vlk. Světlo utéct nemohlo. Sousedé, kocourkově, dosud vždycky na všechno přišli. A my na to, jak sem dostat světlo, přijdeme také. Uděláme to tak. Sedneme si zde v zasedací síni a nevyjdeme odtud, dokud se nám to nepodaří. A ten, kdo na to přijde, ten bude z nás nejchytřejší. A protože v kocourkově bývá ten nejchytřejší starostou, stane se i starostou. Páni radní přemýšleli celý den a celou noc, avšak nikdo z nich na nic nepřišel. Páni radní přemýšleli celý den i ten druhý a i tu druhou noc, avšak nikdo z nich zase na nic nepřišel. Pánové, u všech rohatých, možná, že nám to dělá to brachmilionské slunce schválně. Což kdybychom je, ať je usakopne, přinutili jí do radnice z voci úřední. A dírou vznikalo krásné a veselé
slunečním světlo. Co to? Jak jen tomuhle tento... Tady je to, sousede. Vždyť my jsme zapomněli do radnice udělat okna. Podívejte se, díra ve zdi. Zloděj na to přišel. Sousede, toho uděláme starostou. Zloděj právě vyspával zahaječkem na sluníčku. A když se probudil, byl už hlučící zástup kocourkostích radních jen pár metrů od něho. Vyskočil, jako když ho šídlem píchl, a dal se na divoký útěk. Ivane, já nechci dostat rákoskou. Zavedeme vás se slávou do radnice. A počká na jiného za vaše šibenice. Co pak jste hluky? Nepak, já nevěřím v duchy. No, co si tedy měli kocourkovští počít? Vrátili se zpátky do města, navečeřili se, udělali hranici okna a litovali, že jim utekl tak chytrý starosta. Dále už neví nic. Avšak kocourkovské historie je jistě mnohem více. Jak to vím? Inu, když se stalo něco významného, starosta vždycky zvolal. To se musím zapsat. Černou křídou do komína. A my víme, že svého starostu vždycky poslouchali.